Tak myslím si, že dneska jsme sehráli slušnou partii. Dostali jsme domácí tam, kam jsme potřebovali. To znamená, že do poslední třetiny jsme měli šanci ten zápas zvládnout. Měli jsme tam svoje šance, měli jsme tam 70 před koncem přesilovou hru 1-3. Ale stejně jako v celé sérii dneska rozhodli věci typu hazování, neproměňování přesilových her a samozřejmě domácí mají neskutečnou sílu dopředu a zaslouženě postoupili do semifinále. No, tak s tím nelze než souhlasit. My jsme viděli, že nás bude čekat strašně těžký hůzevnatý soupeř a to se potvrdilo. Snad kromě toho třetího zápasu, kdy se nám podařilo utéct vyšším rozdílem, tak to bylo vyrovnaný víc do poslední třetiny. Říkám, soupeř hrál velmi dobře a tvrdý silový hokej, nepříjemný. Měli tam velice slušný věci, kombinační, takže na to jsme si snažili dát pozor. A kam dneska se ten zápas lámal, tam měli jasnou šanci ze stavu 2-1, tam byli sami před bránou, naštěstí to neproměnili. A tak se nám podařilo dát ten gól, takže říkám, velmi těžká série a já bych chtěl soupeři pogratulovat výbornému výkonu a k tomu, že hráli fér. Byla to pěkná série, my jsme samozřejmě rádi, že jsme to zvládli.